Máme po 17. hodině, já jsem také sliboval zde rozhovor s Petrem Niklem. V tuhle chvíli také vítám ve studiu. Ahoj Petře. Dobrý den. My jsme se tady, tak zhruba rok je to, víc, jsme se tady povídali. Ano. Je to a teď to je konkrétně k takové hodně zajímavé akci, která sice není v Praze, kousíček od Prahy v Mělníku. Má název tato výstava Automatické kresby a bude tam nejenom o samozřejmě umění to malířský, ale samozřejmě bude tam součástí workshopy různý a workshop a také tvoje vystoupení. Takže spíš se zeptám asi, jak k tomu došlo, jak jste to vlastně pojali, kdy přišel ten nápad udělat výstavu automatické kresby. Jak ti to přišlo na rozum? No tak jedna věc je, že mě vyzvala galeristka Silvie Gajdošíková, že mi udělá výstavu v Mělnické věži. A druhá věc je, že dělám různé věci a mimo jiné dělám nebo zkouším nějakou dobu tu polohu automatických kreseb, nebo tady spíš se dá mluvit o poloze jakýchsi samovolných skvrn. Mm-hmm. Jak bys to třeba ještě přiblížil, tu automatickou kresbu, někomu, kdo třeba to ještě nikdy neslyšel? No, automatická kresba je takový výtvarný projev, který vzniká samovolně bez kontroly mozku, bez nějakého předem daného cíle, vůle. Takže je to bez myšlenky, dá se říct? Ano, dá se říct, že je to bezmyšlenkovitá kresba, takzvaně. Dá se říct, že kresba z meditace. Tady to neznamená nic pejorativního. Tady jde o to, že člověk sleduje, co vzniká jakoby samo, nebo kde hraje velkou roli náhoda. Mm-hmm. A to je velmi vzrušující. Mm-hmm. No já myslím, že ty jsi úplně proslaven svými opravdu unikátními pojetími. Já bych tady mluvím rád spoustu věcí. Já osobně jsem tě měl možnost zažít právě co by vizualistu při Planet Factory, což opravdu byl velký zážitek. Mě by zajímalo teďka, jak bys popsal třeba, jak to vzniká, ta automatická kresba. Používáš na to nějaký jenom třeba bodový barvy nebo děláš to nějakým perem? Různě. Mm-hmm. Tak já jsem většinou udělal tyto kresby tuškou, čili ručně. A to tak, že jsem nechal z nějakého počátečního bodu vyrůstat nějaký tvar, který jsem až ex post si uvědomoval, co by to tak mohlo být. Mm-hmm. A někdy jsem to tou vůli přece jenom trošku jako tomu pomáhal. Ale tady u těchto věcí, co mám v Mělníku, to jsou práce, kdy pracuji s vodou a kdy ten vodní živel si je naprosto nemožné ho nějak korigovat, protože nechávám roztékat kaluže vody po papíru, který jenom různým způsobem nakláním a tím, jak ho nakláním, tak vznikají tvary, které se různě roztékají a jak je zřejmé, tak není možné přesně jim vnutit nějakou vlastní představu. A to je právě strašně zajímavé, protože až ex post, až poté, já si uvědomuji, co by to tak mohlo být a je to vlastně pro mě taková fantazijní práce. Takže dostávají názvy ty kresby, je to tak posléze. Posléze. Mm-hmm. Ale nemůžu nikdy dostat jasný, napřed, jasný. Protože kdybych toho chtěl docílit, tak to vlastně není možné. No, já jenom připomenu, že se povídám s Petrem Niklem, českým malířem, hudebníkem, fotografem, divadelníkem, který v současnosti také částečně svého života pobývá v New Yorku, kde má rodinu. Jak tam na tebe působí inspirativně tohle město plné ruchu? Tak hotel, který asi tak musí inspirovat každého, si myslím, pokud se zanoří a zbystří. Je tam spousta věcí, které člověk vlastně nezná. Alespoň ne v té míře. Používáš tam koloběžku? To je můj zásadní prostředek pro pohyb. Mm-hmm. Protože všechno tam placaté, rovné a vzdálenosti jsou velké, takže bych jinak. Takže tam musí jako zjevení být podle mě pro ty lidi, ne? Nebo tam používáš? Spousta lidí na nejrůznějších koločkových. Prknech. No prknech jo, ale ta koloběžka si říkám, že tak není tam tak jako proflákla. No, tady zase asi se všichni zjeví z těch segwayů, které tam třeba vůbec nejsou. Aha. Tady je plná Praha segwayů. No,
pojďme zpátky k výstavě, která probíhá v galerii ve věži v Mělníku. Začala minulý čtvrtek vernisáží, konkrétně potrvá až do 8. března, jak jsme řekli, k MDŽ zakončíte. Otevřeno denně, kromě pondělí od 14 do 23 hodin, což mi připadá skvělý, že to takhle i pozdě pro lidi třeba, co jdou z práce, jak se můžou zajít nebo... No, ono to je totiž nutné říct, že ta Mělnická věž funguje hlavně jako taky kavárna. Uh-huh. I malé jídlo se tam dá jako si objednat. A celý je to vlastně velice bizarní prostor, už věž sama o sobě, kdy se vystavuje prostě v různých patrech. Uh-huh. Tak je zajímavá, inspirativní, ale je tam bar a je tam takový jako výtahové plato, mm-hmm. které na obyčejnou kladku vyváží nahoru do těch horních pater mm-hmm. objednávku. Ten, kdo si chce něco objednat ze zhora, tak napíše na lísteček, zazvoní, podle barvy zvonku pozná mm-hmm. barmanka, z kterého patra to zvoní. Ona si přijede prostě s tím dácem, přečte si to, dá tam tu objednávku a vyveze nahoru. Takže poslední patro, tam je jeden jediný stůl oválný, uprostřed něhož je díra a do ní vyústuje ten to plato. No, pojďme taky říct ještě něco o tom doprovodném programu, protože ten tam také je přichystán v rámci něhož, to bude hlavně 18. února, vlastně uprostřed té výstavy zhruba. Mm-hmm. Mám tady napsánou komentovaná prohlídka výstavy s Petrem Niklem, 17 hodin, 18. února. Nehodlám se nic komentovat, jenom budu odpovídat na případné dotazy. Jasně. Tam vlastně v té věži jsou tři typy prací, těch automatických prací. Jedna je tak s vatou tuškou, jak jsem o tom říkal na začátku, mm-hmm. druhá je práce s vodou a třetí je práce s elektronickými brouky, které se hraboší v pigmentech a sami roznáší své stopy. Mm-hmm, jasně, ty jsou tam prezentovány na videu. Jasně, to si pamatuju, to si použil minulý rok nějak na Design Popu, taky to bylo myslím. Měl jsem výstavu. A ještě v tom městské knihovně? Galerii Palé, předtím městské knihovně, asi jsme o tom už mluvili. Literární čajovna ve věži bude pak následovat po prohlídce 17.30, 18. No to ani nevím, co bude. Asi autorské čtení Petra Nikla z knih nakladatelství Meandr. Ani nevíš. Jo, to tam jo. Z toho... Poslechu, se podávají výběrové zelené čaje. Mám ty napsáno, to je hezké. No, právě tam budu jezdit. Aha. No a vše vlastně v Mělníku 18. února vyvrcholí koncertem Petra Nikla, akční žalmy. Co bys k tomu řekl? No, že to bude... Improvizace? Bude to improvizace, nebo to bude něco připravené? Je to samozřejmě improvizace. Mhm. To taky souvisí s tou automatičností a s tou samovolností, kde já čekám, co se v dalším okamžiku stane a nedělám si nárok na to předem úplně přesně vymyslet. Mm-hmm. Já tady koukám, že tam toho bude spousta inspirace nad knihou 10. února od 13 hodin Divňáci z New Yorku. Pak další třeba Zahádky a o rybabě. A Mořské duši, to bude to právě čtení z práce nad knihou? To bude no, různý dny? Dovezl nějaké knížky, které mm-hmm. jsou v rámci té kavárny, taky tam mají jeden stoleček, jedno místo, takže se tam lidi můžou v tom číst. A je to další vlastně vrstva té výstavy, nebo taková doprovodná další vlastně věc. Mm-hmm. A já určitě ještě zmíním ten workshop ve věži 20. února od 15 hodin právě na téma automatická kresba. To bude asi dělat místní lektorka s dětmi. Ano. Jana Hayden-Reichová. Je to tak. Ano. No tak já myslím, že více se můžou posluchači dovidět na www.mekuc.cz, což bude asi mělnický nějaký kulturní ústřední centrum. Takový Mekuc.cz každopádně. Já bych ještě... No, kulturní dům. Masarykův kulturní dům. Mm-hmm. No, kde je ten koncert. No a co bychom ještě řekli takhle na závěr? Co bys měl ještě chuť takhle poslat lidem tady co na rádiu? Chuť poslat lidem? No, teď jsem přišel zrovna z firmy, kde si nechám lisovat nové CDčko, tak to možná... Mm-hmm. Vypadá to nový album teda, jo? Lidi na ještě další akce, které budou v únoru v Arše. 20. tam hrajeme
s svátečním popem. 26. bych v Arše chtěl pokrtit to CDčko. Jedná se o únor teď, já možná trošku předbíhám, ale když... Ne, to myslím, že za chviličku. To je v podstatě za měsíc. Je to tak, 20. února teda v divadle Archa křest nové desky Petra Nykla, který byl mým hostem dnes odpoledne na Rádiu 1. My jsme se tady povídali ještě shrnu o tentokrát výstavě automatické kresby, která proběhne v Mělníku, už probíhá v podstatě od minulého týdne v galerii ve věži. A já samozřejmě popřeju Petrovi, ať se mu daří, ať má spoustu další inspirace a nápadů a zase budu těšit třeba někdy nad nějakými novými tvými akcemi. Zase na Rádiu 1 naslyšenou. Naslyšenou. Tak jo, ahoj. Tohle už je jeho věc Vetřelec. Starší věc značky Black Point Music. Petr Nykl.